Dámy a pánové, České dráhy, to je klenot. To je skvost našich českých drah a železnic. A dneska... No a dneska se podíváme... A dneska se podíváme na to, jak to tu vypadá. Nevíme, půl smelouna. Přímo u vchodu vidíme ceduli, která je multijazyková. Tady vidíme pozor, attention, Achtung, attention, attenzione, jo, takže pro všechny můžete si to přeložit, stopněte si pěkně videjko. A tady je napsáno, že příští stanice je Česká Třebová, kamž to my, ale nejedeme. Přesuneme se do hlavní části vlaku, která je prosím pěkně tady, no a rovnou se... Pardon. Pohodě. Chcete pozdravit? A rovnou se podíváme na to, jak to tady v této části vypadá. A tady vidíme hlavní část vlaku. Zde jsou naše čtyři sedačky, kde jsme si s Tomášem sedli, vychutnali si večeři a snad v pořádku dojedeme domů. Tomáš právě volá. V jednu ránu přijdu nějak do Zlína, jsem se chtěl zeptat, kolik stojí taxík. Jo, dobré, akorát jsem špinavý od krve. Ne nic, měl jsem krev na sobě. V skutku dechberoucně je zde vyřešeno místo na nohy, kdy my s Tomášem, jelikož jsme dlouháni a nejenom u intimních partií, tak sedíme většinou takhle nahňácaní a natěsnaní, ale vůbec nám to nevadí, protože jakmile sedíme jenom dva, na tomto místě, kam se vrzou čtyři lidi, tak si může jeden dát nohy takhle, druhý takhle a vůbec nám to nevadí. Ahoj. Ale vidím, že se nám uvolnili hajzláky. Jdeme se tam podívat. Uf. Dámy a pánové, vítejte na záchodě. Co si tady prohlédneme, je tahle ta krásná místnost o výměře zhruba 1,5 na 0,5 metru, kde se krásně nachází záchodová mísa, umyvadélko a zde odpadkový koš. Je tu samozřejmě i zrcadlo a to všechno jenom za 300 korun z Prahy až do Otrokovic. A v ceně je samozřejmě i ten krásný, úžasný zápach z kyslého zelí, který je zde ve vzduchu cítit naprosto monstrózně. Na co bych tady také rád poukázal, je tahle ta skrýš na mouku. Tedy aspoň myslím, že je to mouka, poněvadž chvilku přede mnou tady byl nějaký pán a dle všeho to byl pekař, poněvadž jakmile vyšel, tak měl celý nos od mouky, takže tipuju, že tady si udělal nějaký malý chlebíček a doma si ho upeče. Máte žízeň nebo hlad a zrovna jezdíte vlakem? Od toho je tady váš ČD minibar. A co nabízí? Občerstvení na cestách již od 15 korun. Málem jsem řekl od 15 let, což ovšem by byla diskriminace těch mladších, co jsou mladší 15 let. Tak co vám mohu nabídnout? Máte řízeň? Mohu vám nabídnout ledový čaj 0,5L 30 korun lomeno 1,20E nebo kofolu 0,5L 30 korun 1,20E. Máme tady i džus? Voda perlivá plech. To tady je napsané, že dostanete perlivou vodu v plechu, kdybyste byli odpůrci plastu. 0,33 L, 15 korun, 0,60 L. Tady můžete vidět obrázky. Ano, nikde nevidím ten plech. Že si to objednáme, abychom vám to ukázali? Možná jo. Dále tady máme trošičku peprnější věc. Budweiser Budvar výčepný. Jakože už se vyčepoval, tak už vám ho dali jenom to, co není. 0,5 L, 35 korun, 1,50 L. No a pro takové ty, jak se říká, sábaby, jo? Nealkoholické pivo by jen. Můžu vám nabídnout víno? Můžu, ale asi ne. Máme tady víno. Například Müller Thurgau. Pak tady máme Frankovku a Banské sklepy.
Zajímavé. Frizante Luška Moravský. Zajímavé. Už vám nebudu říkat ani ty LKE, čeká. Frizante Zweig Weble Rose. Můžeme ještě pro zvu? Ano. No, nemáte asi trafo na latičku, je? Ne, ne, sebe ne. Zákaz prodeje alkoholických nápojů osoba mladší 12 let. Každý to má jinak, České dráhy to vzali trošku postaru. Tady máme tu slečnu. To je naše kolegyně, ona jezdí jenom, když je hezky, aby to hezky vypadalo. Protože jako... Pokračujeme. Je vám zima? Máme pro vás teplé nápoje, chcete vy? Mohu vám nabídnout. Káva 15 korun 0,60. Káva Manuel. Je trošku černější káva. Co? Na hlas. Jo, na hlas. Tak tu máme 25 korun a 1 euro E. Chcete cappuccino? Mohu vám ho nabídnout za 70. Za 70. Tady máme obrázky. A něco pro žrouty, jako jsem já. Pokud máte hlad, České dráhy minibar nabízí i občerstvení. Pokud byste měli rádi něco jako sladkého, není problém. Pokud máte rádi slané a jste spíš na takové ty bramburky a ty pičky, můžete všecko. Můžete si dát šunku se sýrem. Šunka sýr, vidíte tady napsané šunka sýr. Ano, šunka sýr. Můžete si koupit šunku se sýrem za 25 korun. Špenátovou náplň, možná samotnou, roller s barkem. Dávný nepřítel. Tvarohová náplň. Můžete si dát roller s park. Můžete si dát roller s parkem. Můžete si dát roller s parkem. S tvarohovou náplní. Já bych už finišoval, jo. Jsou tady bagety, sendviče. A je to kampaň. Já to odmítám. Můžete vidět, že náš ČD minibar nabízí opravdu velký sortiment. Pokud byste se občas jako chtěli něčím takhle nasytit nebo trošičku napít, víte, tak můžete zavolat, já vám to objednám. Já rád objednávám lidem. Já? Fakt, že? A kdybyste chtěli něco víc, tak si vyřiďte říct.